děkuji za slovo. Já jsem chtěla taky navázat na ten Rumburk a chtěla jsem poděkovat vedení Ústeckého kraje, potažmo krajské zdravotní, za to, že se rozhodla do též rumburské nemocnice nalít nějaké finance, protože my, co jí známe, tak víme, že to potřebuje, když to řeknu lidově, jako prase drbání. Ale já jsem se chtěla zeptat, protože médii nedávno proběhla informace od mluvčí krajské zdravotní o tom, že to má být investice ve výši 500 000 000 korun. Zdali to bude zafinancované, protože v seznamu těch investičních akcí, které tu dneska máme probírat v rámci schvalování záměru na tu půjčku, to nevidím, tak jsem se chtěla zeptat, zda toto bude financováno z rozpočtu krajské zdravotní potom červenci, nebo jestli počítáte, že to budou finance z DRG, po případě prostě z jakého zdroje těch 500 000 000 korun má vzejít. Děkuju. Přiznám se, že 500 000 000 o tom nevím, ale možná tamhle pan generální ředitel, ty ředitele nemocnice Rumburk, takže by mohl k tomu případně něco říci, jestli vás můžu poprosit, protože zná větší detail. Každopádně Rumburk, jak jsem říkal, bude tam investice z Reactu, ale ta částka, prosím pana ředitele, aby vám řekl. Pokud jde o provozní prostředky a DRG, tam určitě nemůžeme očekávat, že by Rumburk si vydělal na takovou investici. My budeme v úzovkách rádi, pokud to hospodaření Rumburku bude plus minus vyrovnané, tak toho plánujeme. Pokud splníme vlastně tu produkci, která je nastavená na zálohy zdravotních pojišťoven, takže to ano určitě, ale není to o takto obrovské investici, pane řediteli, prosím. Dobrý den, pane hejtmane, dobrý den, dámy a pánové. Co se týká Rumburku, tak Rumburk má dvě žádosti v Reactu, a sice jednu na výstavbu urgentního příjmu ve výši 150 milionů korun a druhou na dostavbu léčebny dlouhodobě nemocných za 250 milionů korun. Takže předpokládáme úspěch. Myslím si, že předpokládáme úspěch jako celá republika, která na React cílí. Čili tolik moje odpověď.